Břeclavská synagoga se opět zaplnila 4 týdny před Vánoci adventní inspirací. Výtěžek z dobrovolného vstupného a také od prodejců půjde na charitu. Zažitá akce se opět povedla, jde vidět, že synagoga je opět plná. Na co letos půjde výtěžek? Tak výtěžek bude tradičně na předmět, který poslouží ošetřovatelské charitní službě pro většinou opravdu ty nejvíce postižené, handicapované klienty, kteří využívají péči, domácí péči a sestřičky z charity jim jezdí vlastně té rodině ulehčovat v jejich nelehkém osudu. A bude to 4-kolové chodítko se zárovými opěradly, takže je to velice důležitá, samozřejmě i drahá pomůcka, tak doufám, že se nám podaří aspoň jedno chodítko zakoupit. Když jste zakládali tuto akci, mysleli jste si, že bude mít tak dlouhé trvání a takový úspěch? Ani ne, ono to bylo takové trošičku, že jsme vymýšleli před 8 lety, protože letos se opravdu koná 8. ročník, jak vymyslet advent. Je plno jarmarků, plno různých akcí a my jsme přišli s tím, že vždy sobotu před první adventní nedělí dáme prostor synagoze pro takový zprvu komorní, charitativní prodej, pak se to rozrůstalo až do dnešní akce. Vy jste i loni přemýšlela, že byste možná to opravdu udělala ve velkém, že byste to rozšířila i ven. Jak jsou daleko ty plány? Plány pokročily, letos jsme to nestihli, protože těch akcí opravdu hodně, navíc teď nám vrcholí příprava vánoční výstavy, kterou v úterý 4. prosince slavnostně otvíráme, ale pro příští rok opravdu plánujeme, že bychom takové malé adventní městečko na ten den, na tu sobotu před první adventní neděli udělali přímo před synagogou. Co vy osobně si budete kupovat? Tak já tradičně svíčky, nějakou květinovou vazbu, protože nestihám, a určitě nějaké drobnosti, které mě provoní domácnost.